Majdi, mě tak bolí nohy. Mě strašně bolí nohy a půjdu domů asi bosky. Ale bylo to super, co? Půjdem příští rok znova? To teda půjdem. Devátý ročník plesu Masarykovy univerzity se nesl v duchu magické zahrady. Vynést svou večerní róbu a protančit střevíce lidé mohli v prostorách Bobby centra. Celou akci uspořádala studentská organizace Munie. Po té dvouleté covidové pauze jsme pořád přemýšleli, jak ten večer udělat krásný a magický, aby na ně lidé vzpomínali. Tak nějak z těch slov magický a krásný nám vyplynulo ta zahrada, květy, víly, světýlka, takže jsme zvolili tohle téma. I ty vstupenky se vyprodaly hodně rychle, bylo to obrovský zájem a myslím si, že ples je naplněný, parkety naplněný, všichni tančí, takže my jsme nadšení. Atmosféru plesu dotvořil bohatý doprovodný program. Hned na začátku návštěvníky uvítala skupina First Smile a poté následovalo akrobatické vystoupení na šálách. Celou sestavu a choreografii jsme se připravovali zhruba měsíc. Je to hodně náročné vlastně na ruce, na sílu rukou a na celkovou flexibilitu. Bylo to moc fajn, skvělá atmosféra, nádherné prostory a moc jsme se to užili. Kromě hlavního sálu mohli návštěvníci zabloudit i do jiných místností. Například sem, do Cabaret de Paris, kde si to tančili na různou hudbu, jazzové, swingové nebo blues úpravě. Hudební doprovod se postarala skupina Frontman a prostory Café de Paris zaplnili tóny kapely Hot Wings. Celý večer nebyla o tanečníky na parketu nouze. Máš hrozně krásné šaty, podle čeho jsi vybírala dnešní outfit na ples? Chtěla jsem zkusit něco nového, protože vím, že každý bude na tomhle ples mít dlouhé šaty a já jsem chtěla zkusit něco trošku originálnějšího, krátké s těma dlouhýma rukávama. A myslíš, že je to nedodržení dress code, když máš šaty nad kolena? Přemýšlela jsem nad tím a říkala jsem si, že možná je to nevhodné, že mám takhle krátké šaty, ale řekla jsem si, že ty rukávy to spraví. To je výborný. Na můj vkus tu teda chýba například večera, na čo som zvyknutý na slovenských plesoch, ale atmosféra je tu perfektná, hrajú tu zatiaľ výborné pesničky, takže za mňa je to určite topka. A týmto sa chýlime ke konci plesu. Maďo, smím prosiť? A nebude to trochu divné? Ja ti radši niekoho dohodím. Kubo, vem to za mňa!